Strana 37, cvičení 4b. Přečteme si zadání, vypočítejte obsahy narýsovaných obrazců. Tak něco podobného už jsme dělali vlastně na stejných obrazcích i ve cvičení 4a, ale tady bude určitě nějaká změna. Strana čtverce ve čtvercové síti měří 4 decimetry a to je, předtím to byl 1 cm, takže tady ta strana 4 decimetry. Tak napsal jsem to tady pod to B, tak vypočítáme to B. Tak rozdělím si to na dvě části, na obsah tohohle obdélníku S1 a na obsah tohohle toho trojúhelníku S2. Takže Obsah S1 rovná se A krát B, tak tady jsou dva čtverečky po čtyřech decimetrech, takže to bude 8 decimetrů A krát 1, 2, 3, 4, 4 krát 4, 16 decimetrů. Juida. Vykážu to z paměti, já si myslím, že ano. 10x8, 86x8, 48, dohromady 80 a 48, 128 decimetrů čtverečných. Když, když tak si to dejte pod sebe, vypočítejte písemně, zkontrolujte mě. Tak a teďka, to máme S1 a teďka S2, ale na to musím nejdříve tady doplnit do toho obdelníku, takže Obsah toho obdelníku rovná se 1, 2, 3, 3 x 4, 12 decimetrů krát 1, 2, 3, 4, jo, 16. Ale tohle to už v hlavě nedám teda. Tohle už v hlavě nedám. 12 x 16. Vememe si pravítko, kde pak ho máme tady. Potrhneme podle pravítka... Tak a teď 6 x 2, 12, a 1, 6x1 je 7, 1x2 2, 1x1 2, 1, 1, 1. Potrhneme znova pravítkem, takže to máme 2, 9, 1. Takže obsah toho obdelníku rovná se 192. Decimetrů čtverečných, ale já chci S2 a to je trojuhelník, takže 192, který vznikl na základě eh, rozdělení toho obdélníku uhlopříčkou. 192 decimetru čtverečných, tak pravítko ještě budu potřebovat, asi už ne. No, když tak si ho vemu. Takže 192 děleno dvěma. Aha, takže 192 děleno dvěma, dvojku nemůžu, 19, ano. Takže nejbližší nižší 18, to je 9, 9 x 2, 18 a do 19, 1. Se píšu dvojku, 12 děleno dvěma, rovná se 6, 6 x 2, 12 a 0, 96. Takže S2 rovná se 96 decimetrů čtverečných a já potřebuju celý obsah a to je tech. A teďka 128 decimetrů čtverečných plus 96 decimetrů čtverečných, takže zase pod sebe, no potřebuju to pravítko, tak jsem ho uklidil, no. Takže si ho zase ještě vezmeme. Tak, potrhneme a jedeme. To máme. 6 a 8. 14, 1, 10, 2, 12, 2 a 2, 220, 224 decimetrů čtverečných. Tak, tohle to je celkový výsledek. Já se podívám na řešení B, Výborně, 224 decimetrů čtverečních, No a na vás A, C, D, E. Co si vyberete, nebo třeba všechno? Tak přerušte video, počítejte. Tak máme vypočítáno, kdo vybral A. Řešení. 256 decimetrů čtverečných. Kdo vybral C? 320 dm čtverečných. Kdo vybral D? 160 dm čtverečních a ještě ečko 176 dm čtverečních. Tak a kdyby vám tohle ještě nestačilo, tak se podíváme na úlohu C. Tady máme délku toho čtvrt, strany čtverce ve čtvercové síti. 18 mm, takže jednotlivé obrazce už jste počítali, takže můžete znovu přerušit video, něco vypočítat a já vám zase za chviličku ukážu ta řešení. Tak jdem na to. Ačko. 5184 mm čtverečných. Bčko. 4536 mm čtverečných. Cčko. 6480 mm čtverečných, D -čko, 3240 mm čtverečných a E -čko, 3564 mm čtverečných. Takže pokud jste tohle to všechno vypočítali a už to umíte, tak já vám tleskám a jsem rád, protože jste si procvičili počítání obsahu různých různě narýsovaných obrazců ve čtvercové síti.